první chod jsme si připravili šťavnatý flank steak s chimichurri omáčkou a pikantníma bílýma fazolema. Druhý chod máme krásnou vepřovou pečení s grilovanými jablky a petrželovou omáčkou. Máme růžovou hovězí svíčkovou s grilovanými krevetami, koňakovou omáčkou, tušeným pak choj a mrkví. Já vám přeju dobrou chuť. Jednoduchý dezert. Je to pošírovaná hruška v pomerančovém džusu, který jsme si ovonili badiánem a skořicí. K tomu máme čokoládovou omáčku a drobenku z oplatek. Dobrou chuť! Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.